Jak vidíte, vážení přátelé, tanečníci Lužnice, pardon, tanečníci Lučiny mě zajali se svými kosami, protože jejich dalším číslem budou kosecké z Kyjovska. Lučina je soubor s více než 50letou tradicí a v podstatě od samého začátku svého trvání je jeho zřizovatelem Vojenská akademie Brno. Původně se věnoval zpracovávání folklorního materiálu z tohoto regionu, z Valašska, ale v 90. letech přesedlal na Kyjovsko. Kyjovsku se věnuje dodnes. Vedoucí souboru je paní Dita Hadířová, primášem muziky Jura Nesveda, Lučina a Kosecké. Yes.
Don't take